Dobré, je Hreslor, známe hru CZ. No, právě. Takhle si na dnešní týmu zahrát trošku modernější. Takhle si zahrát Forza Horizon 4. A nebo Forza Horizon 5. To je čistě. Zářové sekce dneska pod tehle záznam, kde si začne ve 20.00, pište Ačko nebo Bčko, bude Forza, Ačko je Forza 4, Bčko je Forza 5. Máte čas teda do 8 hodin a když by přijdete ještě na stream a na té hra, tak už se uvidí a ještě se vybere. Jo, resty? 0. To je to.